Takže jo, čus lidi, já jsem Jirka a vítejte u nového videa. A když říkám u nového videa, tak to beru i u posledního, protože dneska je vlastně, jak jste si všimli podle názvu, tak Silvestr. A ještě bych chtěl říct před videem, kvůli opatřením novým, kvůli koronaviru na Silvestra, tak bych chtěl vám říct, že je 8 hodin, takže ještě neporušujeme vycházky a můžeme se asi pustit na video. Já bych vám ještě chtěl popřát krásný zbytek dne. My točíme dneska ve čtvrtek. A jo, přeji krásný Silvestr a užijte se ho ve zdraví. Jo, jdem na video. Tak jdem na to. Mám tu petardu Doom Boom mikro, takže jdem ji odpalit. Začínáme od slabších. Popak po velký, jo, takže to má, já nevím, já nebudu říkat gramy, já to ani nevím, ale Doom Boom mikro. Tak, když už, tak tady máme další petardu Nano, Doom Boom Nano, jo, takže Doom Boom Nano. To je tak, ty rány jsou tak na stejno, že jo. Tak, další petarda, Tohle je pirát od pana, nebo nějak tak. Jo, no má jen klasický pirát, takže jdem dál. Tak, a speciálně pro vás jsem si vyrobil vlastně ručně udělanou, jak se říká, po vesnicku vytvořenou. Je to takovej balíček petard, je to nano mikro piráti. Má to 80 gramů, jsem to vážil a 80 gramů nálož. Takže já bych to tady někam položil. A ještě tak budem utíkat. Takže jo, odbouchli jsme tohle. Čekal jsem, že to obouchne víc, ale ono to možná bouchlo, bylo tam kolik, 20 petard, nějak tak, a jdeme na silnější kalibr. Vezmu to teď už jednak otoka, tak bomb třeba, já vám ji ukážu, takhle bomb, je to petarda většího vzrůstu už, takže jdem na to. Bál jsem se, že nám zhasne, ale nezhasla. A další petardou bude Doom Boom Black Edition. Nedoporučuju, protože na to, jaká je to velká petarda, tak je to na úrovni s nějakým pirátem, jo, výbuch, takže jako nedoporučuju, jo, pro velký rány, jo. Takže jdem na to. Jo, bouchla na úrovni s pirátem, jak říkám, a ještě bych se vám chtěl omluvit, jestli bude horší zvuk, že fouká vítr, takže se jakoby omlouvám, no. Takže jdem na další petardu, mám tu kapesník, tak dál to mám, tak jo, takže tu máme mini bomb, ukážu na kameru, jo. Takhle jakoby, když kamera mu zaostří, ono to ve tmě ostří hlubě. Jdeme mini bomb.
se zdá trošku, že mini bomb byla silnější než ta bomb. Jo, a jo, teď budu točit unboxing na to vám prozaza nebudu, teď prostě s tím točíme, takže technika na natáčení, jo, takže vám dělám, teď točím unboxing, dneska jsem se na to vrhnul, takže jo, já nevím, kdy to vyjde, jo, 2 dny, 3, já nevím, tak v sobotu, uvidíme, jo, takže jdem na další petardu, tak to je nejsilnější, tak TNT, vypadá to takhle, je to ještě stará taková výroba, je to od značky Tara, jo, tak jdem na to. Slušná pecka, jo, jdeme na další petardu, máme tu bum bum, já nevím, ale to vypadá to na dum bumku, ale je to bum bum od Tary. Taky slušný pecky tam jsou, jo. Jdem na to. Tak. Jo. Ty pecky jsou tak přiměřený kolem sebe nějak. Jo. Co to jako jim přijde, že jsou stejný, ale má bomba, to je silná. Teď tu máme oblíbenou dumbumku 120, dumbum 120, no, decibelů asi tam hádám, jo, já nevím, to má 4,5 gramů, to ani ne, já nevím, já tady na ty odhady nejsem, takže jdem. Tak, to bude řeká trošku. No, já jsem říkal, že raška trošku je. Máme tu další petardu, zase Labombas, takže to je. Tak, máme tu Flashbanger, neboli jakoby dělová rána, už je to na úrovni. By mohla být pěkná šupka. No. Na úrovni s dělovou ránou to nebylo, takže já si myslím, že teď bude nejlepší. Jakoby, je to taky už šlupka, ale podle mě je to nejlepší z mých petard. Je to JC05, se mi zdá. Já mám rukavice, taky JC05. Náš. Takže jo. Viděli jste tu šlupku, byla pěkná, jako podle mého názoru velká. Pak tu máme bomba bom, já nevím, nějak tak, já nevím, jak se to čte. No, má to, už je taky větší. Už mě bolí rameno z toho. Vypadá, že nám zdechla, chodit tam nebudeme, určitě ne, to nedoporučuji. Všechno, co v tomhle videu uděláme, nechceme vám nějak naznačovat, ať to děláte taky, neskoušejte doma vůbec. Jo, neskoušejte to sami, my tady máme profesionály, kluky, jo, a jo, jdeme na další petardu. Je to znova bomba boom, já jsem věděl, proč si mám vzít dvě. Ta petarda to věděla taky sama o sobě. Jdeme na další. Bomba boom. No. Jo, krásný. Taková rána akorát. Tý petarda je La Bombas. Tady. Bombas. Je to už z větších kalibrů, jo. Tak, jdu na to. Já vám ji ještě ukážu, takhle, abyste viděli. La Bombas. Jo, sehnal jsem je od Pro SR. Žádná spolupráce.
Ale bomba. Jo. Slupka, slupka pěkná, jo. Jsme tady na poli, takže trošku terén. Takže další petardu tady máme, Magnum. Magnum. Jo, Magnum je tady, Tara. A jdeme ji odbouchnout. Zase zpomalil se výbuch, ale to nevadí. Jo, teď bych vám chtěl ukázat můj ohňostroj z Lidlu ještě. A jo, já jsem vám za chvilku ozval, budu mít připravený. Takže jo, jsme tu, máme tady ohňostroj Bumbác. Máme ho, můžeš natočit, jak to máme. Máme to takhle kolou a cihlou zajištěný. A 16 rán, Bumbác, je to z Lidlu, no. Tak já jdu na to teda to odpálit. Máme tu odpálený ohňostroj Bumbác 16 rán a doufám, že se vám tohle video líbilo. Ještě jednou upozorním, nezkoušíte to doma, nikoho nechceme navádět k tomu. Jo, a nezapomeňte sledovat můj Instagram vales.skyry2. Mám tam teď libový fotky, které byste měli vidět. Mám to od zkušeného fotografa mýho. Je to, živí se s tím, jo. A takže jo, no, takže bych se s váma chtěl rozloučit. Děkuji za podporu, mám 115 sběratelů a ještě bych chtěl dodat, abych nezapomněl. U minulého videa prosincové cechtání jste dali 25 lajků zatím. To se jako musí napravit, ne? Abych se šel brzo koupat, já se chci koupat. Mám přes den je minus 5 u nás a led je zatvrdlej, takže bych bylo trošku víc, ne? Jsme kopali led a bylo by fitko trošku. Jo, takže jo, běž na Instagram, takže jo, takže díky za podporu a krásný nový rok 2021, ať se vám podaří, ať korona krize skončí, ať můžeme točit furt dál. Takže zatím čus! To byl ohňostroj low budget od Vietnamců.